Dnes ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 70, 69, 77, 64, 3, 30, 5, 61, 27, 51, 15, 29, 36, 68, 46, 1, 62, 58, 17 a číslo 50. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 9, 9, 9, 4, 6 a 8. Výsledky losování si můžete ověřit na www.saska.cz nebo v mobilní aplikaci. Všem výhercům gratulujeme.